Dobrý den, milí diváci. Při různých setkáních vedení města s občany často slýcháváme dotazy, proč se kope v té či oné lokalitě, proč dochází ke stavebním pracím a z jakého důvodu. Na nás na Mohelnické televizi teď je, abychom vám tyto otázky zodpověděli, a proto jsme se zeptali člena představenstva společnosti VHZ Jana Konečného. Je nutno říct, že se momentálně nacházíme v situaci, kdy v našich městech je spousta rozestavěných staveb. Ne všechny se týkají kanalizace. Samozřejmě města s novými vedeními se snaží o to, aby jejich práce byla vidět, a realizují spoustu akcí typu úprava parkovišť, celoplošné povrchy vozovek, v Mohelnici třeba oprava kostelní věže. To jsou věci, které samozřejmě občané vidí, a oni jsou v souběhu ještě s realizací akce odkanalizování Horního Pomoraví druhá fáze, což je opravdu jeden z největších vodohospodářských projektů momentálně v celém státě. Jeho cena díla se pohybuje kolem 1,6 miliardy korun a realizuje se v 5 městech okresu. Od severu jsou to Hanušovice, Šumperk, Zábřeh, Mohelnice a Loštice. V tuto chvíli se občanům zdá, že opravdu jsou města velice dotčená tou stavební činností. Tak abychom si to zhrnuli, tak v Mohelnici teď probíhají akce města Mohelnice typu rekonstrukce kostelní věže, ta je dokončená, poté kostelní náměstí, to už také se bude dokončovat, pak rekonstrukce mostku přes Mírovku, ale občany také zajímá, jestli se kromě kanalizace budují i nějaké další sítě. Samozřejmě město má zájem v těch lokalitách, kde se dělají nebo plánují celoplošné povrchy vozovek, aby v budoucnu nedocházelo k jejich znovu rozkopání, tak město má zájem na tom, aby sítě, které v těch ulicích jsou, byly v pořádku. To znamená, že v některých lokalitách se děje to, že RWE opravuje plynovod, nebo správci kabelových sítí opravují svoje rozvody, nebo se dostává do kolize stavba kanalizace třeba s vedením elektro a je nutno realizovat různé přeložky. Zájem všech měst, nejenom Mohelnice, je samozřejmě ten, aby v té dané lokalitě, kde se bude dělat celoplošná úprava vozovky, byly všechny sítě v pořádku a ty ulice byly opravené na, řeknu, nejméně několik desítek let, aby se už do nich v budoucnu nemuselo zasahovat. Proto samozřejmě se ty věci někdy komplikují, dochází k těm různým kolizím a není jednoduché v dnešní době všechny ty věci dát do souladu a dodržet ty plánované harmonogramy. To v Mohelnici je třeba ulice Okružní. Takže vraťme se teď k rozkopané Mohelnici a její nové kanalizaci. Kdo je vlastně jejím vlastníkem? No, začal bych trošku ze široka. Spoustu občanů to jistě ví, ale někteří si to pletou. Existuje společnost VHZ, akciová společnost Šumperk, do které vložilo 29 měst z okresu svůj majetek. Na tu otázku, čí je kanalizace v Mohelnici, ona je Mohelnice, ale Mohelnice ji vložila do té akciové společnosti. Ta akciová společnost dlouhou dobu usilovala o to, aby získala dotaci na opravy kanalizací, což se nakonec podařilo, a do toho regionu přišla dotace na odkanalizování Horního Pomoraví řeky Moravy druhá fáze za 1,6 miliardy a část této investice se realizuje v Mohelnici. Občané si ale stěžují na nepohodlí, které jim vzniká při budování nové kanalizace. Dá se to nějak řešit? Je to samozřejmě legitimní. Opravdu ta stavba má velký rozsah, dotýká se velké části měst, velké části jak Mohelnice, tak i Loštic, a občané opravdu těžko snáší ty negativní dopady, které ta stavba přináší. Samozřejmě město prostřednictvím svých zástupců na pravidelných kontrolních dnech, které probíhají na jihu i na severu každý čtvrtek, se snaží tlumočit stavbě, správci stavby a zástupcům těch zhotovitelů stížnosti občanů.
Ty stížnosti jsou nejrůznější, od kontaminování spodních vod přes prašnost, bláto a podobně. Jsou to prostě věci, které ta stavba přináší. Snažíme se jako zástupci měst udělat maximum pro to, aby se tyhle negativní věci eliminovaly, ale samozřejmě v takových extrémních podmínkách, jako byly třeba v minulých dnech tropické teploty, kdy ani stříkání těch vozovek a snižování prašnosti nevedlo k úspěchu, tak prostě tam je potřeba apelovat jenom na trpělivost těch občanů, aby se prostě pokusili to vydržet. Ta stavba je ve dvou třetinách, blížíme se do závěrečné fáze. Přicházíme do fáze, kdy firmy začnou se věnovat povrchům. To znamená, že ty rozkopané části se začnou asfaltovat, prostě budou se vracet do původní podoby a těch zdrojů toho znečištění a těch, jakoby té zátěže těch občanů bude postupně ubývat. Děláme proto maximum, ale myslím si, že v některých oblastech to prostě nemá řešení. Prostě není jiná cesta, než se přimluvit u občanů, aby se obrnili trpělivostí, aby to zkusili do toho podzimu ještě vydržet. A věřme tomu, že se všechno stihne včas a že příští rok si už na to, co je v zemi, ani nespomeneme. V lokalitách, kde se buduje nová kanalizace, dochází k tomu, že se výkop udělá, potom se zase zahází a znova se to vykope. Proč se tomu tak děje? Má to několik důvodů. Jedním z důvodů je to, že se nejdříve pokládá hlavní stoka, pak se provede tlaková zkouška a teprve potom, po určité době, se budují přípojky. Takže to je jedním z důvodů, kdy se stavba vlastně vrací na stejné místo dvakrát. V druhém případě je to, že samozřejmě je všeobecný zájem, aby to dílo bylo předané v perfektní kvalitě. Součástí toho přejímacího řízení jsou kamerové zkoušky a tlakové zkoušky a v případě, že se na tom položeném potrubí najdou jakékoliv problémy, nedodělky nebo vady, tak je nutno je v rámci stavby odstranit. To dělá zhotovitel na vlastní náklady, aby tomu provozovateli předal to dílo v perfektní kvalitě. Proto možná někteří občané mají pocit, že je to jako v Kocourkově, ale nám jde prostě o kvalitu předaného díla a jiná cesta k tomu řešení prostě nevede. Když má občan nějaký dotaz, nějaký podnět a půjde na radnici, může radnice mu nějak pomoct? No určitě mu v první chvíli odpoví. Na radnici, jak v Lošticích, tak v Mohelnici, jsou lidé, kteří jsou vyčlenění na komunikaci v rámci stavby kanalizace. To znamená, že ten občan dostane od nich kompetentní odpověď. Přes tyto lidi se ty podměty dále přesouvají buď na zhotovitele, a to prostřednictvím těch kontrolních dnů, a nebo mohou přímo na firmu VHZ ty věci tlumočit přes svého zástupce. Takže v Mohelnici je to pan Jiří Vykydal a v Lošticích jsem to já. Takže vážné problémy je možno řešit i po té linii členů představenstva vodohospodářských zařízení. Pokud jsou stížnosti občanů a z převážné většiny se týkají buď prašnosti, nebo velkého hluku, který je obtěžuje. Samozřejmě jsou to věci, kterými se stavba a kterými se na kontrolních dnech pravidelně zabýváme. Pokud jsou lokality, kde je to až neúnosné, tak samozřejmě stavba nějakým způsobem to těm dotčeným občanům kompenzuje. Snažíme se s těmi občany mluvit, jednat. Ale opravdu, jak už jsem řekl, některé věci nemají řešení a jsou některé lokality typu Žadlovice, přes které jde veškerá doprava s vytěženou zeminou na skládku, opravdu tak dotčené, že tam prostě nevidíme jiné řešení, než to prostě vydržet až do toho podzimu, kdy se budeme snažit prostě dát ty věci potom do pořádku, ty komunikace, příkopy kolem komunikací, prostě odstranit tu prašnost a nějak prostě těm lidem udělat ten život znovu jako přijatelný v těch lokalitách.
Vy říkáte, že na podzim bude hotovo, bude tomu skutečně tak? 29. června se konala valná hromada vodohospodářských zařízení tady v kulturním domě v Lošticích a s příspěvkem tam vystoupil inženýr Staněk, což je správce stavby, a ten řekl, že jak zde stojí na tomto místě, tak tvrdí, že stavba se v termínu stihne. Takže my mu věříme, samozřejmě on je ten nejkompetentnější a věříme, že se celé dílo dodělá ke spokojenosti všech občanů, že nám bude prostě roky sloužit a že přispěje k rozvoji celého regionu, protože musíme si uvědomit, že bez kanalizace nevzniknou nové lokality pro stavby rodinných domů, prostě celá ta infrastruktura by byla do jisté míry omezená v těch městech. A tady tento velký projekt za tolik peněz nám prostě dává opravdu velký náskok do budoucnosti. Pan starosta Mohelnický, inženýr Kuba, na posledním setkání s občany řekl, že opravdu chodí na kontrolní dny, tlumočí příspěvky od občanů. Je to pravda? Je to pravda, samozřejmě. Účastní se těch kontrolních dnů, je aktivní v té oblasti a samozřejmě chrání zájmy svých občanů, obyvatel Mohelnice, stejně tak, jak to dělají zástupci Loštic a jiných měst. Jde o to, aby se nastolila jakási atmosféra spolupráce. A samozřejmě inženýr Kuba je ten, který chce ty věci posunovat dopředu, chce, aby ti občané jako byli co nejspokojenější, a samozřejmě jeho zájmem je, aby se všechno včas stihlo, aby se projekt dokončil a aby jsme z toho všichni vyšli vítězně. Pane Konečný, já vám děkuju za rozhovor. Já vám taky děkuju a moc rád jsem se k dané problematice vyjádřil, protože opravdu cítím potřebu s těmi občany komunikovat a vysvětlovat ty věci a jako žádat o tu trpělivost. Je to velice, velice cenné a si toho moc vážím. Tak to bylo první setkání se zástupcem VHZ panem Konečným a pokud vy byste měli nějaký dotaz ke kanalizaci v Mohelnici, napište nám ho do komentáře pod toto video.